Čau, mantra se mi, dneska je tu další video z YouTube Live v Robloxu a dneska si jdeme získat 1 milion odběratelů v YouTube Live, jim je to málo, ale stejně jsem za to rád, máme hodně dneska připravené, budeme kupovat za Robux nějaké čestky, hodně se vylepšíme setup za 500 000 dolarů, prostě dnešní video bude velice najete, proto pokud se dnešní video bude líbit, tak se hodně like, taky odbrzečkujeme, aby ti další videa neušly a jo, jdeme na dnešní video. Takže lidičky, jsme tady krásně, jsme tady v Robloxu a jo, právě nám zbývá posledních 50 000 odběratelů, aby jsme mohli získat nový YouTube button, takže tady navidíme tohle. Dáme si Adopt Us, ne, počkej, tady má Trending House Simulator, ok, to je nice, takže využijeme tady toho trendu, tady já jsem ještě nikdy v životě nevyužíval trendy, takže si myslím, že teďkon nám to hodně vylepší tady prostě setup a všechno, takže máme srdíčko, ještě musíme pořádně poradit za to, že takhle. 67%, počkej, já ještě furt tady v tom editu nejsem nejlepší, 87%, myslím, že tohle bylo lepší o 84%, jako mohl být lepší edit, 80% jsme dali dobře edit a jo, takhle krásně vypadá dneska tady, že jsem hodně, dneska jsem hodně avkoval, nebo avkoval jsem tak, že jsem furt tady dělal video a teďka jak to dělám, vždycky se importuje, tak se tady hned vyspím a všechno, ale teďka to nepotřebujeme, protože teďka nás byla poslední video do 1 000 000 odběratelů na 100%, myslím, že teď už mám tady nejít tak na víc než 100%, protože teďka to tady hned nahozí 200 000 zhlédnutí. OK, 300 tisíc, to jsem dlouho neměl takhle velké, ne, nikdy jsem v životě jsem měl 400 tisíc zhlédnutí a máme nový YouTube button za 1 000 000 odběratelů, nice. A teď si v YouTube buttonu koukejte, krásně vystavíme si ho, třeba tady takhle vedle krásně, vidíme jak krásně vypadá. Je takhle krásně vypadá, jinak mega by si přál, kdybych já v realitě dostal třeba za 100 tisíc, což si myslím, že úplně nedostanu, jako furt se budu snažit, prostě budu se snažit do YouTube za 100 tisíc odběratelů, budu za každý odběr, kdo mi dá a budu za něho fakt rád. A teďkon jdeme do upgrades a teďkon se jdeme za 500 000 dolarů, ne, za 600 tisíc dokonce, něco koupit, nějaký dobrý upgrade a může se koupit pár nových monitorů, ale to asi nechci, já si jdu koupit asi novou webkam. Nebo počkej, to oni tady přidali nový, tady vidíme nový monitor. 680 miliard, to bych jako nikdy životě nenašetřil. Ale počkej, koupíme si nějakou dobrou webkameru, tu zase koupíme za, ok, tak ta nejlevnější hodně drahá, počkej, tak tak trošku webkamery si zase přeskočíme. A teď konce koupíme za 100 000 HyperEat, tady monitor, máme dva monitory. A ještě si koupíme za 83 000 takhle krásný hnědou klávesnici. A ještě novou míš za 70 000 HyperEye, zase krásnou míš. A jo, to asi bylo všechno z nakupování. Já si myslím, že pak bych mohl koupit nějaký pořádný počítač, prostě něco najetého. Ale teď co ještě předtím, než tady budeme něco dělat, tak si jdeme koupit za Robuxy, za 800 Robuxů nějakou tu čestičku, takže za 800 Robuxů máme tady velké šance, doufám, že nám padne nějakou Wi-Fi router, jinak bude vážně smutný, 800 Robuxů. Jako dejte like, dejte odběr zvonečkem a ať se mi to všechno vrátí. Takže 800 Robuxů právě utrácím, pojď teďkon, aby tam něco dobrého padlo. Teď mě napadlo baterka epická, má šanci 20%, takže to nebylo úplně vzácný, ale hej, chápeme se, baterka aspoň něco, jo. No tam nějaký Wi-Fi router, ale to asi nic za ně to nenaděláme. OK, tady koukejte, vybírá náš nový setup, konečně dva monitory, ale teď se tady budeme vystavit tady tu novou baterku, jsem zvědavý, jaká je dobrá, co jsi vůbec dělá jakože. Takže takhle vypadá, nevím co dělá, ale OK, tak by to bylo někde napsané, jak co to dělá, ale. Jo, to dělá to, aby se nám pomalejš oddělává energie, asi, já to úplně nepochopil, ale tak doufám, že jsem pochopil správně. Takže my teda tady vymažeme tady ten nějaký hate komentáře. Jak vidíme, tak už trend hra tady není, ale konečně se za 1 000 000 obratů, co se nám odemkl, nová hra se nám odemkla, která asi nebude nic měnit na tom, že furt tady budeme klikat tady tyhle věci a prostě bude to všechno takhle stejný. Excellent, krása. A teďkon můžeme, takže zase na to si můžeme krásně naeditovat, jenom škoda divný, že ta druhý monitor nevyužíváme. Počkejte, že takhle. Krása, tyjo, 81%, jakože v jedné setině jsem viděl, že se to zastavilo, 85%, počkej, já jsem jednou se mi stalo, že jsem dal 100%, jako dobře říkal pravdu, jo, a to se trošku nepovedlo, editing je 78%, ok, tak to se nám úplně nepovedlo, ne, tak nám to zrychluje hodně, tyjo, jako dřív to bylo pomalejší, tak jsem si, že baterka nám vylepšuje si, já nevím, vyfinovat, a teď úplně nevím na 100%, ale to o něco je to rychlejší, kdybych řekl pravdu. Ale kůže, když se podívám na naše zhlédnutí, jak vypadá, má krásné zhlédnutí, hodně peněz si z toho vyděláme. OK, 1 000 000 zhlédnutí skoro, tak to bylo mega video. OK, teď si jdu udělat pár tisícovek dolarů.
ISKO právě mám 5 milionů dolarů a 9 milionů odběratelů, to jo, rychle to nějak uběhlo. A jo, právě se jdeme koupit nějaký ten nový setup, protože myslím si, že máme toho hodně co teď udělat. Jak vidíte, tak jsem se našetřil ještě 168 diamantů, takže se ještě po cestě koupíme Command Chestku, jsem zrovna, co tam bude. A máme tady nový stream deck, ok, jsem zrovna ještě moje, jinak další díl bude o tom, že budeme streamovat poprvé. Takže já teď si jdu koupit nějaký ten dobrý setup. A teď si jdu koupit za 620 tisíc odběratelů novej PCčko. A ještě za 420 tisíc nový mikrofon, za 500 000 takový 3 monitory, to jsem si dověděl, jak bude vypadat. A ještě další krásný klávesnici, takhle krásnou bílou. A další 1 000 000 Hazard Mouse. A ok, teď jdeme otestovat nový setup, ok, krásný, takhle vybrat 3 monitory, tak to je mega nighty. Jsem si dověděl, jak bude vypadat, vymažeme se tady pár komentářů, jdeme, koukneme se tady něco trendy, není nic, takže se dáme tady Q-pad, jdeme si natočit video, jsem si dověděl, jestli na to bude zvýšit trošku zhlédnutí. A ok, perfect. Jdeme na stříhat, jsem si dověděl, jak nám to tady vyjde, očkej, takhle krásně, 96% vidíte, že jsem se hodně vylepšil v editu, protože já už tady jsem několikrát tryhardil. 92% si zrovna, kolik bude průměrnost, bude tady 93%, okay, tak to je mega nighty. A teď se dívejte na ty čísla, jo. A jo, teď se podíváte čísla, koukejte jak letí, koukejte, úplně miliony zletí, úplně to je strašný nighty, úplně ty číslo, 3 miliony, come on. Teďkon tady, já si myslím, že jo, krása, teďkon dáme nových 10 milionů odběratelů, ok, krásný button. Jinak si tady ještě by the way dáme tady to nový streamovací růžový, už jsem zrovna, kolik to bude, too many, aha, too many upgrade, takže znamená to, počkej, já se tady vrátím, tady tenhle odstraním a dáme tady nový krásný streamování, jsem zrovna, jak to bude potom, kolik nám to bude vylepšovat, to se potom podívejte do dalšího dílu. A ještě se vystavíme play button za 10 milionů odběratelů, který nám bude přidávat trošku menší vylepšení, se zrovna jaké. Jak vidíme, 10 milionů odběratelů dává plus 60% odběratelů navíc, takže teď se jdeme natočit poslední video v tomhle videu. Jo, je to divný, že natáčím video a ještě u toho budu natáčet další video, to je divný. Ještě se natočíme Boat Builder, jo, je to zajímavá Roblox mini hra, teď se s ní jdeme natočit nové video. Video, že nám to odemklo za 10 milionů odbratů. Naeditujeme tady nové video. Máme tady konečně nové video, 80% editing, myslím si, že to bude vážně fajn, jak by mohlo být ty videa ještě větší čísla, kdybych měl ještě lepší tady toho životu, ale to uděláme už potom. A až nám se to krásně naimportuje, tak teď se podíváme na nové čísla, které nám vylepší, máme tady ten play button. Vidíte, jak úplně za pár sekund, tady máme 1 000 000 zhlédnutí, kámo, tohle je mega velké zhlédnutí. Zdravě, kolik nám to dám finálně. A tak trošku méně, je to asi kvůli tomu, že máme mě tady toho, prostě, že jsem ale málo šťastný. Proto pokud se dnešní video líbí, co se do něho hodí like, taky odřečkem, aby ti neušli žádná další videjka, další video třeba z YouTube live. Jo, mějte se krásně a u dalšího videa, čus.